vzniklo to tak, že nejprve byla opravena prodejna potravin, která je pod náma, to bylo někde v roce 2006, a pak nás napadlo, že by se mohla udělat nástavba tady na tu prodejnu potravin. Bylo to nevyužitý, nebylo to moc hledný, ta prodejna potravin. Obecní úřad byl, si myslím, jeden z nejhorších tady v okrese, asi ten náš, teď už máme konečně jeden z nejlepších. Takže nás napadlo udělat tu nástavbu. Zkusili jsme zažádat o tu dotaci, nebylo to úplně jednoduchý, je to běh na dlouhou trať, jak se říká, ale povedlo se nakonec. Je to všechno, si myslím, docela i o štěstí, narazit na té správné lidi a na tu správnou na tu správnou partu těch správných lidí, kteří neházejí klacky pod nohy a spíš pomáhají, najmout si možná i tu správnou firmu, která pomůže s tím projektem. Není moc drahá, my se snažíme tady jako vždycky šetřit ty peníze, co to dá, a proto i výběrový řízení, tím se to i snížilo, ty finance, a můžu říct, že jsem spokojen s tím projektem, jak se to povedlo. Ten úřad byl jinde, ten byl přes jeden dům na stejné ulici, ten jsme pak prodali a z těch finančních prostředků jsme vlastně opravili i školu, a kde je i mateřská škola teď nově, která tady nikdy nebyla. Takže jsme se vlastně zbavili toho majetku, co jsme nepotřebovali, a už jsme teď v novým, kde v tom starým tam byla knihovna i v patře, teď to je bezbariérový, takže vozíčkáři se dostanou bez problému, je to všechno pod jednou střechou, jak se říká. Je tady i nově, tady je zubní lékař, což je určitě také výhoda mít i lékaře. Jsme určitě spokojení, je to využitý, je tady zasedací místnost, kde ženy cvičí, kde to je užitý i pro děti. Matky s dětmi se tady schází ve středu, takže má to široké využití. Snažím se to využít i pro důchodce nebo pro jinou věkovou skupinu. Jsou tady promítány nějaké filmy, nějaké cestománie, jak se říká, takže to je, jako byl tady kouzelník loni poprvé, takže to má široké využití. A my máme v těch podmínkách toho projektu, že by to mělo být využitý a přitáhnout tu veřejnost i k nám do toho na ten úřad. Trošku není využitá ta knihovna, ale to je asi ten všeobecný trend teď, v dnešní době, že spíš jsou, každý má doma počítač a málo se čte. To okolí jsou šikmé střechy, sedlové střechy, a proto jsme se snažili to trošku i přizpůsobit vlastně tu obecní budovu, ty okolní zástavbě. Takže to byl taky jedna z myšlenek, aby to, že nám tam začalo zatékat do té ploché střechy, takže to byl problém. To je. Samozřejmě byla to starost, ale určitě se to vyplatilo, protože původně bylo nějakých 85%, pak se to malinko, nebyly všechny uznatelné náklady, takže se to snížila ta procentuální nebo procent dotace, ale pořád si myslím, že se to určitě vyplatilo i za těch, že to bylo kolikrát dost komplikovaný. Bylo to vlastně ze 2 roky se to realizovalo, ta akce. V roce 2008-2009 se to dokončilo. Takže bylo to přes tu zimu. Bylo to, si myslím, celkem výhodné i pro tu firmu, že si tady udělala tu nástavbu a pak měla vlastně zimní akci. Takže se jí to i hodilo. Ale jak to s odstupem času už můžu hodnotit, myslím si, že jako velké problémy my jsme ani neměli.